Dobrý den, velice vás vítám a děkuji, že jste si našli čas a připojili se k dnešní konferenci, která má název Nové příležitosti pro říční krajinu nejen v koridoru Dol. Zdravím také všechny, kteří si tuto konferenci pouští později ze záznamu. Já se jmenuji Jan Dušek a budu váš dnešním podvečerem stejně jako zítřejším provázet. Tuto konferenci pořádá Arnika společně s Ostravskou univerzitou a to v rámci projektu Nespoutané řeky pro příští generace. Arnika, jak většina z vás ví, je českou neziskovou organizací, která se již více než 20 let snaží spojovat lidi usilující o lepší životní prostředí v České republice, ale i v zahraničí. Partnerem projektu a dnešní konference je Přírodovědecká fakulta Ostravské univerzity, která je odborným garantem, protože můžete se seznamovat dlouhodobě s jejich výzkumnou prací v oblasti geomorfologie říčních toků nebo také ekologie říční krajiny. Samotný projekt Nespoutané řeky pro další generace má za jeden z cílů přispět k budoucímu trvale udržitelnému využívání území, které je dnes podle územně plánovací dokumentace chráněno jako koridor pro výstavbu kanálu Dunaj-Odra-Labe. Dnes se dnešní konferenci finančně podpořila nadace Open Society Fund, a to z fondu Active Citizens Fund, a také německé ministerstvo životního prostředí prostřednictvím programu EURENI. Vláda připravuje změnu politiky územního rozvoje, která postupně povede k uvolnění území, která jsou dosud v územně plánovacích dokumentacích hájena jako rezerva pro stavbu kanálu Dunaj-Odra-Labe. A proto vzniklo téma dnešní konference, kde bychom vás chtěli inspirovat k využití území dnes chráněného územně v rámci těchto rezerv, a to způsobem, který je trvale udržitelný a přispívá k obnovení ekologických funkcí krajiny. Zároveň bychom se společně s vámi chtěli zamyslet nad tím, jaké existují možné právní nástroje a jak lze dosáhnout trvale udržitelného využívání této krajiny. Pomohou v dnešním programu nám k tomu tři celkově přednášky, každá bude přibližně na půl hodiny společně s dotazy, které očekáváme od vás, účastníků, přednese nám je postupně pět přednášejících, protože první přednášku nám přednese celý triumvirát Ostravské univerzity, a to kolegové Jan Hradecký, Aleš Dolný a Lukáš Choleva. Druhou přednášku potom bude mít Oto Kaláb a poslední prezentaci vám přednese Ján Bahýl. Tímto všechny pány srdečně zdravím. Chci upozornit na velice důležitý aspekt dnešní konference, a to je samozřejmě možnost klást dotazy, na které prezentující budou odpovídat. Tyto dotazy je možné klást prostřednictvím aplikace Slido. V pozvánce na dnešní konferenci naleznete potom odkaz, kterým se připojíte a můžete nám tyto dotazy psát. Poprosím jenom, napište vždy, na koho konkrétně z prezentujících dotaz směřujete, abychom mohli diskuzi a následně odpovědi na vaše otázky konkrétně směřovat. Nebudu již dále úvod protahovat a poprosím úvodní prezentující, a to kolegy Hradeckého, Dolného a Cholevu, aby nám přednesli prezentaci na téma principy využívání okolí řek pro 21. století. Takže pánové, je to vaše. Děkuji. Tak, ta naše prezentace, jak bylo řečeno naším předřečníkem, tak se bude týkat tedy problematiky možná takového koncepčního pohledu na řeky a jejich bezprostřední okolí v nejbližším období. A my jsme si zvolili to téma a rozdělili jsme si ho do takových tří bloků, protože bych byl velmi rád, aby zazněl pohled fluviálního geomorfologa, ale zároveň, aby zazněly pohledy i dalších specialistů, kteří se kolem vodních toků točí, to znamená především z oboru hydrobiologie. Takže jsem velmi rád, že vám můžeme představit tedy nějaký možná rozvětvenější pohled na říční krajinu.
Samozřejmě, že to téma je velmi široké a my si neděláme vůbec iluze, že budeme schopni vyčerpat do jako celkově vyčerpat to dané téma, ale spíše se chceme otevřít ta témata a možná v nějakých nadcházejících seminářích nebo komunikací s veřejností více otvírat a prohlubovat ten pohled na říční krajinu. Když se podíváme na Českou republiku, tak samozřejmě řeky představují velmi výrazný prvek v naší krajině a není bez zajímavosti, že významné vodní toky, které tvoří něco přes 16 000 kilometrů, samozřejmě nejsou tím nejdominantnějším fenoménem říční krajiny, ale máme tady ještě drobné vodní toky, které představují téměř 87 000 kilometrů. A z těchto všech vlastně této délky vodních toků máme více než 21 000 kilometrů poměrně tvrdě upraveno. V kontextu plánů na další využívání vodních toků je zřejmé, že bychom další vodní toky obětovali poměrně kontroverzním projektům a samozřejmě s ohledem na to, jak předpokládáme i z pohledu například globální změny klimatu vývoj stran vody v krajině, tak se samozřejmě budeme do budoucna vystavovat jistému riziku další ztráty vody z naší krajiny. Nebudeme tady určitě hovořit pouze o tom, že vodní toky jsou pouze příležitostí pro umisťování určitých aktivit nebo plnění určitých ekosystémových služeb vůči člověku, vůči společnosti, ale také samozřejmě vůči volně žijícím organismům. Ale musíme také konstatovat, že samozřejmě vodní toky, a plně si to uvědomujeme, představují i pro člověka, pro společnost určité riziko, které je dáno například samozřejmě povodňovými situacemi. A z toho důvodu je ten koncept využívání vodních toků nebo té rezervy, která byla plánována pro koridor Dunaj-Odra-Labe nebo kanál Dunaj-Odra-Labe, tak samozřejmě musíme i v těchto kontextech pracovat a o tom rozvoji přemýšlet. Co bychom určitě velmi rádi zmínili je to, že pohled na vodní toky se v čase mění. Mění se nejenom v České republice, ale podobnými diskuzemi procházely státy na západ od nás, kdy se měnilo, řekněme to, správcovské paradigma nebo paradigma nakládání, využívání z říční krajiny. A my jsme v této diskuzi poněkud zpoždění. Je to dáno logicky i tím, jak se vyvíjí naše společnost nebo kam jsme patřili ještě před 30 lety, ale řada diskuzí vlastně probíhala třeba ve Francii nebo ve Spolkové republice Německo před nějakými 15-20 lety. A my samozřejmě v takových vlnách ta témata otvíráme, ale nejsou, bych řekl, úplně dotahována do nějakých finálních větších realizací. Z toho důvodu bych chtěl upozornit, že se mění i ten pohled na říční krajinu z pohledu poskytovaných služeb. Zatímco my dříve jsme vnímali řeku jako nějaký, řekněme, pouze rizikový faktor, který je nositelem těch povodňových situací, tak anebo že v koridoru vodního toku dochází k erozi a že ztrácíme třeba ornou půdu nebo jsou ohrožovány infrastrukturní prvky, které jsou na kontaktu s vodním tokem. A samozřejmě vnímali jsme vodní toky jako zdroj vody, ale také jako
toho příjemce odpadních vod, se kterým jsme dlouhou dobu nic nedělali, ale naštěstí teď jsme v poměrně jiné situaci, byť jak uvidíte z projevu mých následníků, tak ani v této oblasti nejsme v úplně ideálním stavu. Proto bychom se mnohem více chtěli zaměřit na otevření otázek týkající se například těch dalších služeb, které potenciálně říční krajina může poskytovat, jako jsou zásobovací, regulační funkce, podpůrné funkce a samozřejmě i funkce, které v rámci teorie ekosystémových služeb označujeme jako kulturní. Ten pohled na říční ekosystémy se právě z pohledu toho využívání anebo akcentace určitých typů ekosystémových služeb jevil v minulosti jako ten, který především řeku, řekněme, využíval pro dopravu, pro zdroj energie, zdroj vody, ale méně byly akcentovány právě ty environmentální služby, které jsou důležité pro naši současnost a nejbližší budoucnost, jako jsou právě funkce regulační nebo ty, které mohou pomáhat i s povodňovým rizikem. A právě proto je otázkou, jestli v budoucnu budeme schopni posunout ten pohled na říční krajinu do, řekněme, nějakého rovnovážnějšího stavu, než v kterém je v současnosti. Plně si uvědomujeme, že využívání vodních toků je, nebo do využívání vodních toků hovoří celá řada aktérů, že to jsou lidé, kteří jsou jednak správou vodních toků pověření z hlediska zákonů, to znamená vodohospodáři, správci vodních toků, že to jsou samozřejmě zemědělci, kteří na velkých plochách se dostávají do kontaktu s vodním tokem, anebo procesy, které se odehrávají na zemědělské půdě, ovlivňují na kolikrát i vzdálenější, na větší vzdálenosti stav a kvalitu říčního prostředí. A zároveň, že tam je celá řada zájmových skupin. Zájmových skupin, jako jsou rybáři, zájmových skupin, jako jsou, řekněme, ekologické organizace, které také vnímají říční krajinu jako příležitost, a nejenom jako prostor, ze kterého by za každou cenu v podstatě měl vznikat nějaký materiální nebo ekonomický profit. V tomto směru bych chtěl upozornit, že způsoby hospodaření v krajině a to, jakým způsobem nastavíme způsob využití v bezprostředním okolí vodních toků, můžou zásadním způsobem ovlivnit právě stav těch jednotlivých typů ekosystémových služeb. Existuje na to celá řada studie provedených v zahraničí, které pracují s exaktními daty a s odhady určitých scénářů, které modelují, která z těch ekosystémových služeb při určitém způsobu využití území bude vykazovat zlepšující se tendenci, anebo naopak bude docházet k další degradaci těchto funkcí. Například jedna z německých studií, která byla dělaná v povodí řeky Dunaje, ukazuje vlastně čtyři varianty využití území. A každá z nich vedla vlastně v těch scénářích k určitému posunu těch jednotlivých typů ekosystémových služeb. Kde my vnímáme a kde vidíme příležitosti s tím, že bychom mohli otevřít část územních rezerv nebo doufáme pevně všechny územní rezervy, které byly spojené s kanálem Dunaj-Odra-Labe. Vidíme je jednak v tom, že celá řada těch úseků byla ať už přímo nebo nepřímo degradována činností člověka, vodohospodářskou činností, protipovodňovými opatřeními. A vidíme možnost nastavit lepší revitalizační mechanismy pro vodní toky. Dokonce vodní toky, které jsou významnými, až jsou těmi velkými vodními toky v českých zemích.
Měli bychom také začít uvažovat o, jak už bylo zmíněno a nebo představeno, trošku jako multifunkčním modelu říční krajiny. A měli bychom identifikovat potenciály a realizovat je v duchu právě omezování rizik, ať už jsou to povodně, nebo je to sucho, které Českou republiku v posledních letech poměrně výrazně sužuje. A environmentálně samozřejmě šetrně nakládat s využitím celého území, protože se to netýká pouze vody, forem, tvarů, které jsou v korytě, ale samozřejmě i všech těch následných jevů, které jsou spojeny s vodními toky, jako jsou populace volně žijících organismů. Zmiňoval jsem jeden velice důležitý moment, a to jsou revitalizace vodních toků, které ve velkém sledujeme právě, že je tendence revitalizovat například v povodí řeky Moravy, která tím kanálem Dunaj-Odra-Labe měla být dotčena. A samozřejmě bezprostřední zásah a revitalizaci by si zasloužilo i samotné koryto řeky Moravy právě v tom dolním úseku, kde je velmi silně řeka Morava transformována a kde by si jistě zasloužila vlastně odkanalizování a větší napojení právě na ty okolní vlastně nivní a lužní ekosystémy. Myslím si, že některé příklady, které máme z povodí řeky Bečvy nebo z povodí, které prochází Litovelským Pomoravím, ukazují, že lze dělat podobné zásahy i na relativně velkých tocích. Jednou z cest je samozřejmě přibližovat krajinu lidem a reagovat na riziko povodňových situací, a to je budování například povodňových parků, která je jednou z příležitostí, jak zapojovat inundační území velmi efektivně, třeba do intravilánů obcí a měst. Je možné samozřejmě směřovat to multifunkční využití krajiny i k extenzivnímu zemědělství. Opět existuje celá řada velmi dobré praxe v zahraničí, ve Spojených státech amerických a jinde, kde lze i v těchto územích provádět extenzivní zemědělskou výrobu a mít tedy i z tohoto území, řekněme, nějaký profit. No a pokud jsem zmínil intravilány, tak bych chtěl možná jako naznačit jednu z cest, která má co dočinění s tím naším vlastně kanálem Dunaj-Odra-Labe, který jsme si chtěli vytvořit. A tady naopak můžeme vidět, jak i ve velkém městě, ve městě Soul, se vlastně změnila řeka původně, která byla skanalizovaná, uzavřená vlastně pod estakádu, tak se změnila dnes v řeku, která vytváří jeden z velmi atraktivních prvků a je atrakcí pro turisty, kteří přijíždějí do Soulu, a velmi výrazně oživuje město a přináší do tohoto města, které je samozřejmě ovlivněno i globální změnou klimatu, naprosto jiné prostředí pro obyvatele a případně pro turisty. Velkou otázkou je obnova lužních lesů, protože ty samozřejmě v důsledku celé řady zásahů v říční krajině zmizely. A obnova lužních lesů možná i v kontextu toho, že se bavíme o protipovodňové funkci lesů, které dokládá celá řada studií, jak vlastně vkládání například mrtvého říčního dřeva nebo využívání efektu retence a zadržení vody v krajině ovlivňuje a redukuje vrcholy povodňových situací, podobně jako v této studii, která poukazuje na britském příkladu, jak lze snížit vlastně riziko až o jednu pětinu. No a dalším vedlejším efektem může být samozřejmě i produkce biomasy. To jsou témata, které zdvíhají i někteří kolegové například z lesnických fakult, že je možné samozřejmě tyto plochy využít i třeba pěstování energetických, těch rychle rostoucích dřevin, které by třeba mohly některým obcím, menším obcím, zlepšit jejich situaci z hlediska nakládání s energií. Obnova říčního kontinua je samostatné téma, které zmíní ještě kolegové především v kontaktu s břehovou zónou, s inundací,
A to jsou věci, které souvisí s tím vlastním principem revitalizací a obnovy energomateriálových toků v rámci říční krajiny. No a pohledem na řeku Odru, která v HKO po Odří, která měla být dotčena tím plánovaným kanálem Dunaj-Odra-Labe, se s vámi pro tuto chvíli rozloučím. Předám slovo kolegovi Alešovi Dolnému, který je hydrobiolog a který vám zase ukáže možná některé další kontexty týkající se tedy otevření rezerv. Děkuji. Vážení posluchači, přeji dobré odpoledne nebo dobrý podvečer. Jsem rád, že můžu navázat na předřečníka, jsem rád, že navazuju právě tímto obrázkem, to znamená pohledem na krásnou pro nás, pro oko biologa lahodící přirozenou nebo přírodě blízkou řeku. A teď samozřejmě jako biolog nebo hydrobiolog bych mohl vykládat o tom, jaké vzácné druhy organismů bychom mohli v takovéto řece a v celé Nivě třeba nacházet, ale je mi jasné, že kdybych tady mluvil o žabronožkách nebo nějakých vzácných druzích hmyzu, tak bych možná oslovil specialisty biology, ale asi by to úplně nezasáhlo veřejnost, takže jsem to trošku obrátil a jestliže jsme tady viděli přirozenou řeku, tak můžeme samozřejmě v takovémto prostředí očekávat přirozená společenstva. Přirozená společenstva jsou typická tím, že jsou bohatě strukturovaná, že tam nacházíme různé druhy organismů z různých trofických úrovní a tak dál a tak dál. A v tomto případě můžeme očekávat taky nějaké benefity, které jsou praktické i pro člověka. To znamená to, co už tady bylo zmíněno a co se dneska označuje jako ekosystémové služby. Jednou z takových ekosystémových služeb je nepochybně vysoká schopnost samočištění řek. Všichni asi víte, že téměř výhradním recipientem odpadních vod na našem území jsou právě říční systémy tekoucí vody, tak jak naznačuje ten obrázek. A bez ohledu na to, v jakém stavu jsou třeba v dané oblasti kanalizační sítě nebo čistírny odpadních vod, vždycky se dostává určité znečištění do řek samozřejmě, ale naštěstí, jestliže je ta řeka dostatečně pestrá, přirozená, tak zejména samotné organismy jsou schopny s tím organickým znečištěním si poradit, protože ho vlastně v rámci složitých vazeb využívají jako potravní zdroj a to znečištění se začleňuje do biomasy, do těch živých organismů v rámci potravních sítí. No jo, jenomže samozřejmě jsem říkal, že takovýto vysoký benefit, to znamená intenzivní samočištění, je vázáno zejména na přirozené řeky. Přirozená řeka znamená, že nabízí celou řadu stanovišť a taky v dostatečném množství. Tady na tomto obrázku, sice ze Spojených států amerických, ale na řece si myslím srovnatelné právě s Poodří, třeba i se šířkou Nivy, jakou v Poodří můžeme vidět. Můžeme pozorovat, jak se mění řeka v souvislosti s její regulací, s tím, jak dochází k postupnému skanalizování té řeky a vidíme, že na úseku dlouhém asi 25 kilometrů se v řádu více dekád dostáváme z délky břehu nějakých 250 kilometrů asi na čtvrtinu, na nějakých 60 v tom roce 1960, dneska je to nepochybně mnohem méně, což samozřejmě musí mít nutně nějaké praktické dopady. Ty praktické dopady jsou takové, že jestliže je tam jenom čtvrtina nabídek z hlediska kvantity,
těch přirozených stanovišť, tak tam samozřejmě nepochybně bude mnohem méně druhů, budou jednodušší struktury a bude samozřejmě ta intenzita toho samočištění mnohem horší. A co víc, my tu intenzitu nebo tu schopnost samočištění nemůžeme očekávat jenom v souvislosti s tou složitostí a heterogenitou toho vodního prostředí, ale máme celou řadu studií, která ukazuje, že stejně tak důležitá je nabídka i těch biotopů v okolí, v té nivě, protože mnohé druhy žijí jenom po určitou dobu, třeba v době larvy ve vodě, a pak ti dospělci využívají to široké okolí, a jak naznačují ty jednotlivé barvy na tom obrázku, tak vidíme, že pro různé aktivity využívají různá taková prostředí. Takže něco využívají pro noční spánek, něco pro odpočinek v době větru, něco pro pohlavní aktivity a tak dál a tak dál. Konec konců, takhle by je asi využíval i člověk. Něco pro odpočinek, něco pro rekreaci, něco pro lov a tak dál a tak dál. Takže asi je nám to pochopitelné. Pokud dojde k likvidaci těch biotopů v okolí, tak nepochybně to bude mít zase zpětně ještě dopad na třeba i ty samočistící schopnosti řeky. A tady vám je ty změny s ohledem právě na samočistící procesy ukážu na takovém jednoduchém schématu. Vlevo je samozřejmě přirozená řeka, jaká je typická třeba pro chákao poodří, a vpravo je ten kanál. Když se podíváme na to, že z toho sídelního útvoru tam dojde k zaustění odpadních vod, tak můžeme pozorovat na té barevné změně významný rozdíl z hlediska rychlosti a intenzity eliminace toho znečištění na přirozené řece, obrázek vlevo, kdy třeba po nějakých 5 kilometrech můžeme opravdu očekávat, že voda se dostala na původní stav té kvality nad tou výpustí, zatímco u toho kanálu vpravo se z mnoha důvodů obyčejné napřímení, změna charakteru dna, změna charakteru břehu a tak dál, to znečištění posunuje násobně dál, to znamená 3x, 5x dále než v případě té přirozené řeky, což samozřejmě znamená, že někde v takovéto vzdálenosti můžeme očekávat další zaustění odpadních vod, a to ve svém důsledku samozřejmě vede k tomu, že v takovéto podobě řeky ta čistá voda už v podstatě nebude nikdy. Já bych vám tímto poděkoval za pozornost a předávám slovo mému kolegovi, také biologovi, také hydrobiologovi Lukáši Cholebovi, který to naše sezení tady toto nebo tuto přednášku zakončí. Děkuji zatím za pozornost. Dobrý den, já se jmenuji Lukáš Choleba. Mě zajímá teda zejména problematika migrace zvířat a živočichů krajinou, a to, aby nejen nyní dokázali tu krajinu migrovat, ale i v budoucnu. A současně jsem měl možnost v minulosti se věnovat, nebo celkově od konce 90. let, i spolupracovat se svou rodnou obcí, kde jsme se věnovali územním plánům, a asi byl jsem u toho, když od počátku prvních verzí územního plánu jakoby ty obce začaly nějakým způsobem využívat, podle nich urbanizovat, nebo nějakým způsobem využívat ty územní plány k dalšímu rozvoji obce, ať už v pozitivním duchu nebo negativním. Čili nějakým způsobem jsem pronikl tady do těchto procesů, a vlastně od té doby vím, že co většina z vás, kdo působíte vlastně na obcích a ve vedení obcí, tak vlastně vy jste ti, kdo máte tu skvělou moc právě jakoby ovlivnit to, jak ta vaše obec bude vypadat, jak bude vypadat váš tok nebo vaše řeka v té vaší obci, protože vy jste vlastně ti, kdo rozhoduje o tom, zda tam bude moct stát při břehu nějaké řeky parkoviště nebo obchodní dům, anebo bude stát o pár metrů dál pro to, aby ta řeka mohla nějakým způsobem dýchat a zachovat si zároveň tu přírodní funkci a zároveň plnila i tu roli takovou jakousi celospolečenskou. Když se podíváme tady na tento obrázek, tak já bych chtěl zavést takový jeden pojem a měli bychom asi jako tak společensky se o něm jako víc a víc bavit a nějakým způsobem ho zahrnout do nějakých jakoby aktivit na poli jakoby péče o naše životní prostředí, a to je česky příbřežní zóna. Je to vlastně
okolí, bezprostřední okolí hlavního toku, že dříve jsme vlastně na tu řeku koukali spíš jako na takový jakýsi jako kanál a břehem ta řeka končila a dále se po těch, na těch březích kolikrát urbanizovalo bez nějakého zohlednění jako toho samého toku. Čili už takový trend, jako který je v západní Evropě a třeba v zemi jako Anglie, tam už ta vlna dávno pronikla, dneska už nějakým způsobem ta náprava nebo náprava dříve poškozených těch příbřežních zón je, má ta společnost za sebou, nás teprve čeká. Čili co to vlastně ta příbřežní zóna je? Je to jakási prostředí nebo jakási zóna od břehové linie po obou stranách toho toku, která samozřejmě může mít na velikosti toku vzdálenost řádově od metrů, třeba až po desítky metrů nebo i více. A je to taková oblast, kde i v minulosti se ta, jdeme tomu v posledních desítkách let, ten tok mohl samotný pohybovat. Je taková přechodová zóna mezi vloženě tím vodním prostředím a ryze terestrickým, nebo tím suchozemským a tím, že je to zóna taková jakási nebo oblast přechodná, tak využívají díky tomu velké množství živočichů třeba nebo i rostlin, které jako jednak jsou vázány přímo na tu vodu, tak na to suchozemské prostředí a řada druhů obývá přímo konkrétně jenom tady specifickou tu zónu a jsou na ní nějakým způsobem specializovaní. A to je taková ta jakási jako zóna, která je proto, aby fungovala dobře krajina, fungovala dobře řeka, říční systém, tak je velmi důležité tady nějakým způsobem tu zónu si zachovat jakousi jako neurbanizovanou, aby plnila nějakou funkci v té krajině. Vy se tady podíváte na ten obrázek, jak může až extrémně být ta příbřežní zóna ignorována a zastavěna nadměrnou urbanizací. Tady na spodní straně obrázku vidíte, jakým způsobem se staví parkoviště, případně až tak úplně prakticky k hranici toho vodního toku. Na levé straně, když není dobře třeba vybudován nějaký park nebo rozptýlená zeleň, tak samozřejmě to dno je, nebo ten břeh je nespevněný a může dále docházet jakoby v nějaké erozi. Na pravé straně zase vidět, když soukromí vlastníci vlastní nějaký pozemek až do břehu a v celku nerespektují jako nějakým způsobem nějaké jakoby přirozené vlastnosti a nějaký přirozenou skladbu toho břehového porostu, tak jsou koseny třeba ty trávníky každotýdenně třeba sekačku až do těch břehových linií, což samozřejmě způsobuje další erozi a vlastně znečišťování toku, který jsem způsobem je nějakým způsobem veřejný a měl by plnit veřejnou funkci na místo odnášení jakoby nějakých sedimentů nebo zeminy špatnou péči jakoby o bezprostřední pozemek. A tady napravo potom je vidět, jak vypadá teda, když vypadá to, může vypadat území, když ta příbřežní zóna není nějakým způsobem ochráněna a její přirozená funkce. Samozřejmě na takové místo nepřilákáte ani žádné druhy živočichů, nebudou rádi tudy migrovat a nebudou na toto místo ani rádi chodit samozřejmě lidé, protože málo kdo bude ochoten se přijít podívat nebo projít se podél takového kanálu vybetonovaného podél silnice. Nemluvě o tom, že při takto vybudovaném kanálu ta voda se samozřejmě prohřívá mnohem více, než by se prohřívala při nějakém zárostu nebo nebo tom, nějaké břehovém zapojení břehových porostů, které tu vodu ochlazují nebo udrží v nějaké konstantní teplotě. Takže v takovém kanálu se samozřejmě prohřívá voda, způsobuje to nárůst řas a málo kdo by se z nás chtěl třeba do takového potoka jít někdy koupat nebo, jak jsem vám říkal, se k němu podívat. A tadyhle vlevo je to zase jako z české krajiny, jak když ani jako územní plán nebo územní plánování nerespektuje nějaké vhodnou skladbu využívání těch pozemků. Tadyhle prostřed to je orná půda, která je takhle extrémně zahnaná nebo extrémně vede až prakticky k břehovým liním toho toku nebo té řeky, což samozřejmě vede si to, že při jakýkoliv deštích nebo splachu půdy dochází k odnášení té samotné půdy, té ornice, takže jednak se eroduje velkým způsobem určitě ta ornice samotná. Samozřejmě splachují se s tím současně pesticidy a vůbec ta zemědělská chemie do toho toku na místo vlastně správného územního plánování, kde by na takových místech měly být navržené dozajista minimálně trvalé travní porosty a ne orná půda. A zase většina z vás jsou ti, kdo jste schopni v územních plánech takové změny navrhnout a rozumně využívat tu břehovou zónu těch toků. A tady na pravé straně je snímek, který fotil kolega Aleš Dolný,
kde se dobře pamatuju z oblasti Lipska, kde tady uprostřed sice ještě zřejmě nějaký neregulovaný nebo mírně regulovaný, jako jsou regulovaný tok, ale už i tady vlastně ti Němci třeba myslí na to, že nějaký porost kukuřice, který je tady na levé straně, není, jak by u nás bylo zvykem, dohnán nebo nezačíná někde až tady úplně přímo při patě toho toku, ale je tady několika metrová zóna a podle všeho i na druhé straně toho toku tak takové jakési rezervy nebo takové ty příbřežní zóny, kde jsou travnaté porosty a to území zajišťuje jak migraci živočichům, tak samozřejmě může tam projít člověk, nedochází k erozi půdy, protože tady ty břehy jsou zastabilněné a to prostředí, to několika metrová ochrana toho toku na obě strany zajišťuje takový ten správný, tuto správnou zónu do šíře a ochrannou zónu okolo toho vlastního toku. Čili ideál ve volné krajině by samozřejmě bylo zachování takové jakési rezervy, která může, jak jsem vám říkal, mít šíři nebo měla být šíři v řádu metrů, desítek metrů, samozřejmě u obrovských velkých toků, klidně i více v té volné krajině, která bude nějakým způsobem zajišťovat tu přírodní hodnotu, jakousi environmentální hodnotu toho toku a pak samozřejmě v širší návaznosti na to území, než potom třeba se vyskytuje orná půda, případně nějaká zástavba. Ještě k tomu slovu česky příbřežní zóna, anglický pojem, kdybyste si hledali dál něco na to téma, se jmenuje riparian zone, je to od slova latinského ripa, což znamená břeh. A tady potom poslední slide, jak samozřejmě ne všude, ještě se vrátím o jeden slide zpátky, sami vidíte, že tady probíhají takové jakési čerchované čáry, což je, můžeme jakoby schematicky označovat jako nějaký směr migrace. Samozřejmě ty příbřežní zóny i v podolné ose hrají velmi důležitou roli jako jakousi biologické koridory, to znamená tady tudy, migruje řada druhů živočichů a samozřejmě může tady tudy migrovat i člověk. A tak jak považujeme za automatické, že máme dálnici, po kterých jezdíme a nečekáme, že ta dálnice bude najednou někde přerušená, tak podobně vlastně potřebujeme, aby fungovaly i ty vodní toky, protože ty vodní toky jsou vlastně jakousi přírodní dálnici, ani na nich jako nechceme, nemělo by být nebo se stávat, že ty dálnice budou najednou nějakým způsobem přerušené, protože po nich jak živočichové, tak lidi nebudou schopni jako v té podolné ose migrovat. A samozřejmě ne všude může být ta příbřežní zóna nějakým způsobem jako mít jakousi divokou, zdivočelou podobu jakoby nějakého nedotčeného území. Je zřejmé, že, nebo jasné, že většina toků prochází intravilány obcí, ať už větších nebo menších. Je taky jasné, že ne všude můžou být potom ty břehové porosty nebo ty konkrétní úplné břehy mít přirozený charakter. Samozřejmě místy musí být ty břehy v těch intravilánech zpevněny. Ale na tomto obrázku jako hezky ilustruju, že i v intravilánu ty příbřežní zóny nějakým způsobem, když jsou dobře naplánovány v rámci územního plánování a ve spolupráci se stavebními úřady a ve spolupráci jakoby, nebo při schvalování územních plánů, ponechat si takovou tu územní rezervu nebo jakousi nechat ten vlastní tok nějakým způsobem dýchat, umožňovat výstavbu, ať už parkovišť nebo domů nebo jakékoliv výstavby, dále prostě od toho vodního toku, protože do budoucna je určitě významné, aby na ten vlastní tok jednak navazoval třeba dejme to minimálně několik metrů jakéhosi pásma, po kterém budou moct takhle migrovat třeba v podolné ose, dejme tomu skupiny živočichů, jako jsou obojživelníci, nebo jsou savci, tady jsem měl obrázek vlevo, vidry, který nějakým způsobem vypadl. Na pravé straně samozřejmě jsou lidi, kteří jsou taky důležití pro to, aby mohli v podolné ose jakoby tou řekou nějakým způsobem migrovat, čili při dobrém plánování se vejde do širšího okolí té řeky, nejen jakoby ta nějaká zástavba nebo nějaká betonová výstavba, ale vejde se tam, pokud se ponechá rezerva, samozřejmě nějaké stezky nebo cyklostezky, chodníky a je tam prostor na to, aby to území jednak plnilo tu biologickou funkci, mohli tam tudy migrovat zvířata a zároveň tam mohli a velmi rádi chodit do toho území si odpočívat i samotní lidé. Takže vám v tom děkuju za pozornost. Děkuji za prezentaci všem třem kolegům, Hradeckému, Dolnému i Cholevovi.
Chtěl bych ještě jednou poprosit všechny účastníky, a je nás tady nyní už něco přes 35, aby byly kladeny dotazy pomocí aplikace Slido. Opakuji, že link je na pozvánce. Přišel jeden dotaz, který sice má mírně politický podtext. Poprosím ještě skupinu kolem pana kolegy Hradeckého, aby si zapli kameru, protože bude položen ještě jeden dotaz. Kolega Chytil reaguje na citát paní senátorky Seitlové ohledně takzvané salámové metody, která je aplikována ze strany Polska ohledně vodních děl na polské straně a z hlediska splavňování Odry. Když už mluvíme s kolegy z Ostravské univerzity, bylo by hříchem zeptat se, zda by splavnění Odry po Ostravu považovali za obětování tohoto úseku řeky, anebo jestli by tam existoval prostor pro člověka i přírodu, tak jak bylo ukázáno na závěru vaší prezentace. Děkuji za otázku. Pokud se podíváme na to, jakého úseku se to dotýká, tak možná víte nebo nevíte, týká se to území takzvaných hraničních meandrů, což je úsek, kde podobně jako v Poodří řeka Odra si ještě zachovává svůj, řekněme, přírodě blízký stav. A samozřejmě ty úvahy o tom, že bychom do tohoto prostoru byli schopni vložit jako všechny ty infrastrukturní prvky, a že by meandry řeky Odry fungovaly tak, jak jsme zvyklí doposud, považuji za velmi, velmi rizikové a velmi bych se bál v podstatě zasahovat už do jisté míry ovlivněného hydrologického režimu tím, že vlastně část vody budu odvádět prostřednictvím nějakého paralelního bypassu. Já se obávám, že tento jaksi popis stavu věcí, který byl zmíněn, to znamená ta salámová metoda, že má jakousi jako platnost a že se neodehrává pouze nebo nemá se dotknout pouze teda toho úseku řeky Odry, ale samozřejmě má poměrně významně ohrozit výstavbu třeba plavebního stupně Děčín, jednu z velmi významných lokalit dosud méně zasaženého úseku vodního toku řeky Labe, kde bychom vytvořili paradoxně v době, kdy odstraňujeme nebo snažíme se zprůchodňovat vodní toky, bychom vytvořili další bariéru. Takže to je asi moje odpověď. Mockrát vám děkuji za odpověď a v souvislosti s Labem si stojí za připomenutí, že Arnika, která je pořadatelem dnešní konference, vydává publikaci s názvem Dopravní tep na Labe s otazníkem s podtitulem Zlepšování splavnosti Labe v souvislostech, která obsahuje některá nová fakta a analýzy, ale nejenom environmentální, ale především z hlediska dopravních a také ekonomických parametrů. Takže na tuto publikaci dovoluji si tímto upozornit a předal bych slovo s dovolením druhému přednášejícímu nebo druhé prezentaci a zůstaneme na Ostravské univerzitě, tentokrát na katedře fyzické geografie a geoekologie a předávám slovo kolegu Otto Kalábovi. Prosím. Tak, dobrý den. Tak, já jsem si pro vás připravil takovou kratičkou prezentaci bude tam vlastně nějaká analýza té územní rezervy, samotné územní rezervy. Jedná se v podstatě o pár slajdů, kde budou teda hlavně grafy, kde bude poměr území různého typu využití v dané územní rezervě. Je to vlastně takový přehled v širším měřitku krajiny a v těch grafech já budu porovnávat ty dotčené kraje z jednotlivých vlastně úhlů. Takže není to úplně
věc jako lokálního hlediska, to znamená asi nic moc pro konkrétní nějaké opatření pro starosty, vlastně to tady bylo zmíněno přede mnou, ale spíš takový hrubý přehled toho, co se na tom území nachází a jak je na tom který, jaký kraj. Tak úplně první věc je nějaká základní charakteristika, to znamená rozloha té územní rezervy. Tady můžeme vidět, že se to pohybuje vlastně kolem 2000 hektarů. V případě Pardubického kraje ten má největší územní rezervu a vlastně Zlínský kraj má nejmenší. Co bych ještě k tomu řekl, k tomu grafu, je, že v některých krajích ta rezerva vlastně má široký pás 200 metrů, to je většina krajů, ale Pardubický a Zlínský kraj tu rezervu jenom má širší. Omlouvám se, že vám do toho skáču, nevidíme prezentaci, jestli můžeme zapnout. Jo, já jsem to nenazdílal, tak to se omlouvám. Omlouvám se. V pořádku? Výborně, děkujeme. Dobře, tak je tady jenom první graf zatím, takže to jsem to nějak popsal. Jo, to jsem říkal vlastně, v Pardubickém a Zlínském kraji teda ta rezerva je širší než v ostatních krajích o 100 metrů. Takže taky to může potom zkreslovat ty další ostatní grafy, nicméně začneme krajinným pokryvem. Všechny ty grafy já jsem koncipoval tak, že vždycky na té ose Y jsou procenta celkové rozlohy té územní rezervy v tom kraji, tak aby se to dalo nějak porovnávat. Takže to nejsou to absolutní hodnoty, ale jsou to nějaké procentuální zastoupení těch jednotlivých kategorií v rámci krajů a vlastně plochy, které zasahují do té rezervy. Tak tady máme krajinný pokryv, který vychází z evropských dat Korine Landcover, kdy jsem vzal jako hlavní nějaké nejvyšší kategorie, nejvyšší úrovně. To znamená urbanizovaná území, zemědělské plochy, lesy a polopřírodní oblasti a vodní plochy. A tady můžeme třeba vyčíst, že Olomoucký kraj, jo, kolem 80% území té rezervy jsou nějaké zemědělské plochy. Tam vlastně uvidíme potom na dalším slajdu, že tam patří jak orná půda, tak i louky a pastviny. Naopak velká část třeba v Jihomoravském kraji kolem 30% nebo přes 30% tvoří lesy a polopřírodní oblasti. Co se týká urbanizovaných území, tak těch je tam teda nejmíň, nejvíc ve Zlínském kraji. Takže tam vlastně je i trošku vidět, že ta rezerva zasahuje do nějakých zastavitelných oblastí toho území. Jsou ta stejná data, jenom vlastně o úroveň níž v těch kategoriích. A tady můžeme vyčíst například zajímavou věc, že třeba v Moravskoslezském kraji ta kategorie 32, vlastně ta předposlední, ta druhá zelená, jsou plochy s křovinou a travnatou vegetací, takže to budou nějaké už cennější stanoviště. A zase opět v Olomouckém kraji drtivá většina jsou přímo teda orná půda. Tak, přejdeme na další slide. Takže to byl krajinný pokryv. Teďka něco o zemědělství. Tady jsem udělal vlastně úplně stejnou analýzu, jen jsem použil data z veřejného registru LPIS, kde jsou vlastně registrovány jednotlivé půdní bloky pro vlastně kontrolu a získávání dotací. Tak tady jasně dominuje ve všech krajích orná půda, plus ještě v Moravskoslezském kraji je zhruba 10% jakého trvalého porostu. Tento graf nám neřekne úplně nic moc, ale je to takový přehled, ale v kontextu dalších grafů nám můžeme vyčíst nějaké další informace. Tady je třeba typ zemědělství, konvenční versus ekologické, takže většinou se jedná o konvenční zemědělství. V Olomouckém kraji trošku je tam pár procent toho území hospodařováno ekologickým způsobem. Co je ale zajímavé, je vlastně tady ten poslední graf, co se týká zemědělství, a to je erozní ohroženost půd. Tady mě poměrně překvapilo, že třeba ve většině krajů, kromě toho Jihomoravského a Zlínského,
je velká část, nebo podle mě velká část toho území erozně ohrožena už přímo v té rezervě. Takže tam si třeba dokážu představit, kdybych měl navázat na kolegy, že tam by mohlo být jako vhodné dělat nějaký ty protierozní opatření. V Pardubickém kraji potom nějaká část je dokonce tady, v té nejhorší kategorii, kdy jsou ty, kde ta půda je ohrožena silně. Jo, jsou to vlastně tři kategorie, silně, mírně nebo neohroženě. Většina půdy teda spadá do té nejméně ohrožené nebo neohrožené. Takže to je zemědělství. Další kategorie je vodstvo. Tady jsem udělal jenom takové srovnání, jenom pro představu, kolik kilometrů té říční sítě je v těch jednotlivých rezervách, v těch jednotlivých krajích. Je to staženo vlastně kilometr říční sítě na kilometr čtvereční toho kraje. Takže vidět, že ve Zlínském kraji je ta říční síť nejhustší nejdelší v té územní rezervě, když to v Pardubickém kraji je to dost nepoměr. Vlastně, že tam ta rezerva určitě bude procházet mimo ty vodní toky z velké části. A tady je další zajímavá věc, je záplavová území v těch rezervách, kdy velká část z Jihomoravského, Moravskoslezského a Zlínského kraje leží právě v aktivních zónách záplavového území. Jo, v Jihomoravském kraji je to 50%. A potom vlastně jsou tady další kategorie podle průtoku nebo podle těch záplavových zón. Ale myslím si, že nejzajímavější je určitě ta aktivní zóna a vlastně je to takový ukazatel i pro ty obce potom, že třeba tam nejde dělat nějaká výstavba a tak dál. Zlínský kraj teda má kolem 70% potom toho území v aktivní záplavové zóně. Takže to je vodstvo. Poslední kategorii je ochrana přírody. Tady jsem se věnoval maloplošným zvláště chráněným územím, velkoplošným chráněným územím a potom ještě soustavě Natura 2000 a plochám vlastně Ramsarské úmluvy, to znamená mokřadům. Co se týká maloplošných chráněných území, tak tam jsou dotčeny tou rezervou hlavně teda Moravskoslezský kraj. Tam se jedná o vlastně maloplošná území, která jsou součástí CHKO Poodří, ale také vlastně těch příhraničních meandrů. Takže ale ty procenta jsou nízká, protože těch maloplošných tak je tam málo, ale je to pro srovnání vidět, že ta rezerva vlastně zasahuje i do těchto území. Vlastně NPP znamená Národní přírodní památka, pak PP přírodní památka a PR přírodní rezervace. Další kategorii v ochraně jsou teda ta velkoplošná chráněná území, což jsou dotčená pouze dvě. Proto jsem tady vybral teda zonace, aby jsme měli představu. To znamená, v Moravskoslezském kraji ta rezerva z velké části zasahuje do vlastně CHKO Poodří, přičemž 5% je v první zóně toho území a nějakých 20 zhruba v té třetí. A v Olomouckém kraji tam je ta kolize vlastně nějaká menší. Jedná se v jednotkách procent, tam vlastně to je po okraji toho litovelského pomoraví. Poslední jsou teda nějaká soustava Natura 2000, to znamená EVL, Evropské významné lokality, PO, ptáčí oblasti a potom mokřady Ramsarské umluvy. Tam jde vidět jasně, že v Jihomoravském kraji ta rezerva vlastně dominantně nějak zasahuje do těch ptačích oblastí, vlastně víc jak polovina oblastí nebo víc jak polovina plochy té rezervy leží v ptačí oblasti. U Moravskoslezského kraje je to nižší. A co se týká nějakých evropských významných lokalit, tak tam je to taky ve vyšších procentech. Olomoucký kraj a Zlínský kraj, ty už tak dotčeny nejsou, tyto kraje.
To by bylo asi všechno k nějakému takovému širšímu tomu pohledu. Jsem to trošku tak zestručnil, vlastně taková strohá prezentace, ale nutná pro nějaký výkop a přehled, vlastně o jakém území se vůbec bavíme. Potom vlastně jsou dostupná další nějaká data i pro nějaké lokální analýzy, ale to už by se do té prezentace nevyšlo. Takže já tady uvedu jenom zdroje, ze kterých jsem vycházel, tak byly to ZUR, vlastně zásady územního rozvoje jednotlivých krajů. Z tam jsem vlastně vzal tu územní rezervu. A potom to bylo Cornish Land Cover, LPIS, Debubble pro ty říční sítě a AOPK ČR. Tak já vám děkuji za pozornost. Já velice děkuji za přednesení této analýzy územní rezervy DOL kolegu Oto Kalábovi. A vzhledem k tomu, že na slajdo zatím nepřišel žádný dotaz, doufám, že není nějaký technický problém, protože stále máme více než 30 zaujatých jistě účastníků, tak poprosím, abyste se na slajdo připojili a ještě pokusili se teďka panu Kalábovi dotaz položit. Já mám jeden připravený na základě vaší prezentace, asi i ostatní účastníky překvapila disproporce v představeném zásahu do záplavových území v Pardubickém a Zlínském kraji. Co všechno zatím stojí, že v Pardubickém kraji to bylo tak hrozně málo a ve Zlínském naopak? No já bych řekl, že to je tím, že tam vlastně nejsou zasaženy oblasti těch velkých toků. Ale to bych chtělo prozkoumat víc vlastně v nějakém geografickém pojetí. No. To jsem udělal čistě analýzu vlastně tabulkových dat plus nějaký náhled jsem si dělal v geografickém prostoru. Ale toto bych chtělo blíže potom prověřit. No. Nějakou vzdálenost od větších toků. Tak to by se dalo všechno analyzovat z těch dat. Díky, protože právě proto trvale udržitelné využívání má samozřejmě i přítomnost záplavových území velikánský význam a bude to hrát roli asi nejenom v případě obcí, ale i dalších účastníků, kteří budou teda plánovat využívání území právě té rezervy. A ještě vidím, že ostatní kolegové ještě vás neopustili, což je dobře. Takže dotaz na vás, ale možná i kolegy biology. Zmiňoval jste relativně malý zásah do CHKO Litovelské Pomoraví, oproti tomu, jaký zásah je do Poodří. Znamená to, že z hlediska ochrany přírody by ten zásah v případě vybudování této odersko-moravské větve nebyl v Litovelském Pomoraví tak významný? Jestli můžu, to je úplně krátký komentář k tomu, tak z hlediska jako toho samotného území, tam to jde vlastně úplně jenom krajem, jo? Takže z hlediska toho samotného HKOčka to by asi vliv nějaký jako stejný, jak v tom Poodří určitě nemělo, ale tam je asi nutný přemýšlet v kontextu širší krajiny. Takže to nejde jako říct, že je tam nějaká hranice a tím vlastně končí a tím ty organismy zase zastaví na té hranici a je nějak vyznovlivní. No. Samozřejmě primárně ano, z hlediska přímého kontaktu, přímého zásahu je ten rozdíl markantní, to jsme viděli. V případě CHKO by to bylo devastační, pokud je nějaká, já nevím, stavební úprava plánovaná přímo v maloplošném, zvláště chráněném území a tak dál, tak je samozřejmě devastace se musí očekávat. Z tohoto hlediska je ta situace v CHKO Poodří mnohem horší než u Litovelského Pomoraví, ale v obecné rovině ne, protože právě ta naše první přednáška se možná zdála být v mnoha aspektech teoretická, ale ona byla, jak řekl náš kolega, výkopem v tom smyslu, aby tady byly představeny některé obecně platné koncepty. A ty obecně platné koncepty právě ukazovaly na to, že řeka nefunguje samostatně, že existuje nějaké kontinuum všemi směry. Z hora dolů, zleva doprava,
a ve smyslu Pramen a Ústí. A nelze prostě chránit něco, byť třeba sebe přísněji někde uprostřed, bez ohledu na to, co se děje v tom povodí nad anebo pod. Jo? Takže z tohoto hlediska jsme právě mluvili možná poněkud teoreticky, ale chtěli jsme představit ty koncepty a z hlediska platnosti těch konceptů je samozřejmě takovýto zásah rizikový i za tou plánovanou stavbou a v tomto případě třeba i v tom na první pohled nedotčeném litovelském Pomoraví. Jo, já jenom k tomu dodám, já by to nevyznělo, že jsem myslel, že to neovlivní, nebo že se to jedná jenom o ty organismy, ale to může výrazně ovlivnit, když to půjde jako kousek kolem, tam jde i o ten vodní režim, takže pokud to může klidně narušit ten ekosystém, co je tam. Ale jako určitě, když to jde přes to území konkrétně, tak to má větší devastující účinek. Díky moc za odpověď kolegu Kalábovi i Dolnému. A tímto vám poděkuji za prezentaci a na chvilinku opustíme půdu Ostravské univerzity a budeme se věnovat prezentaci na téma dostupné možnosti obcí z pohledu právníka. Tímto právníkem je Jan Bahýl, který se specializuje právě na právní otázky spojené s územním plánováním a komunálním sektorem a také dotacemi. Takže poprosím o poslední dnešní prezentaci. Děkuji. Dobrý večer. Já děkuji za možnost účastnit se tady té konference. Chtěl bych úplně na začátek se zeptat, zda vidíte začátek té prezentace. Ano, jsme na prvním slajdu. Díky. Jsem o kousek lepší než pan kolega Kalab. Já bych chtěl říct po tom prvním slajdu, nebo jako současně s ním, že já jsem advokát, ale nechtěl bych, abyste vnímali následující jako právní služby a to, co vám bude řečeno, je přednáška, která je poměrně zjednodušující, vychází ze zákona samozřejmě stavebního a já jsem to pojal jako úvod do problematiky spíše pro laiky. A pokud by i na slajdu přišly nějaké konkrétnější dotazy, tak asi bychom se na ně měli podívat víc mimo přednášku a spíš by to už byly nějaké právní služby. A takže za mě určitě bych chtěl, abychom si na začátek řekli nějaká východiska, ze kterých budeme vycházet. A tím prvním je samozřejmě očekávané ukončení stávající územní rezervy pro kanál Dunaj Odra Labe. Druhým samozřejmě stavební zákon, který vytváří předpoklady pro výstavbu, udržitelný rozvoj a fakticky je procesem územního plánování se prolamuje do obecně daných veřejných zájmů na ochranu životního prostředí a památkové péče. A já bych byl rád, abyste vnímali to, že území, do kterého přichází stavební zákon územním plánováním a priori není určené k zastavění, ale právě díky průřezu zákonu, které chrání životní prostředí, se v něm a priori stavět nesmí. Je to například zákon o ochraně přírody krajiny, ale také vodní zákon nebo zákon o lesích. Veřejné subjektivní právo stavět jako takové není v českém právním řádu spojené s vlastnictvím nemovitostí, jakoby s holým vlastnictvím. Ono skutečně vzniká teprve za podmínek, které určuje celá řada veřejnoprávních předpisů a jedním ze způsobů, jak se k oprávnění stavět lze dostat, je zahrnutí jednotlivých nemovitostí, pozemků do územně plánovací dokumentace a to do její části, která stavění umožňuje. Územní plánování jako takové už podle zákona koordinuje veřejné a soukromé záměry v území. A co si pod tím lze představit, je to zcela zjednodušeně to, že existují nejenom veřejné zájmy na tom, aby se nestavilo, ale existují i veřejné zájmy na tom, aby se stavilo. A obdobně existují soukromé zájmy na tom, aby se někde nestavilo, ale i aby se stavilo. Všechny tady ty, dá se říct, zájmy, které jsou navzájem často protichůdné, je potřeba nějakým způsobem skoordinovat,
v území a my se snažíme dojít k té koordinaci v českém právním řádu na dvou úrovních, a to je na úrovni obce a na druhé úrovni na úrovni kraje. A z hlediska státu jako takového máme v současnosti máme institut, kterým ještě nemůžeme regulovat a takovým způsobem, aby se již podle něho dalo stavět, a to je územní rozvojový plán, který stavební zákon teda předvídá, ale ještě do této chvíle vydán nebyl. A posledním východiskem pro tuto prezentaci je ještě, že vymezení nových ploch a koridorů v územních plánech po odstranění územní rezervy dolů je potřeba. A je to potřeba udělat v souladu s nadřazenou územně plánovací dokumentací kraje, potažmo státu, až bude ten územní rozvojový plán vydán. A ještě kromě těchto východisek za mě je potřeba zmínit jednu věc pro podstatnou, zejména pro obce, ale trochu i pro kraje, že pokud dojde ke skutečnému opuštění územní rezervy pro kanál Dunaj-Odra-Labe, dojde také k situaci, kdy zásady územního rozvoje jednotlivých krajů, které je obsahují, budou změněny, a tato změna se bude muset propsat do územních plánů, tak aby byly vždy v souladu s nadřazenou územně plánovací dokumentací. Obcím v takovém případě vznikne povinnost uvést svou územně plánovací dokumentaci do souladu s krajskou územně plánovací dokumentací s již zmíněnými zásadami územního rozvoje, a z tohoto titulu jim ovšem vzniknou náklady. A na tohle myslí právě stavební zákon, a který určuje, že tyto náklady, které jsou spojené s uvedením územně plánovací dokumentace obce do souladu s krajskou, a má kraj povinnost uhradit. Z hlediska toho, k čemu dnešní přednáška a zadání od Arniky měla sloužit, považuji za podstatné, že existuje zde jistá obava, že koridor, který do této chvíle je vymezen pro kanál Dunaj-Odra-Labe, může být z velké části, nebo prostě z části vlastněný soukromými vlastníky, kteří budou mít tendenci do území vstoupit a to území využít, pokud možno asi maximálně z jejich pohledu, a nějakým způsobem to bude ve čtverci mít nejen vlastnictví, ale i stavět. A proto, aby bylo možné z hlediska obcí, kterých se uvolnění územní rezervy pro koridor Dunaj-Odra-Labe bude týkat, je potřeba si taky říct, jakým způsobem jednat s developery. A já bych tady rád položil na stůl základní fakta, tak aby žádný starosta, případně zastupitel nebyl zaskočen a aby často nevybíravému tlaku ze strany žadatelů o využití území právě ke stavebním účelům byli schopni odolat. A za mě je podstatné říct za prvé, že zastupitelstvo obce je jako samosprávný orgán v podstatě jediným hráčem, který může, ale také nemusí vydat územní plán, a taky může a nemusí vydat jeho změny. Z toho je potřeba dovodit, a judikatura je velmi jednoznačná, že na změnu územního plánu neexistuje právní nárok. A jinými slovy, i když někdo bude konkrétní vymezení, konkrétní účel využití svého území chtít, nemůže se toho dovolat. A vždycky to musí být vlastně samosprávní aktivitou a vydané opatření obecné povahy. Nelze se toho dovolat ani u nadřazeného, ani jiného zastupitelstva, například krajského, anebo nelze se toho dovolat ani u soudu, aby vznikl nějaký konkrétní nárok a konkrétním způsobem se územně plánovací dokumentace pravila. V územním plánu je poté potřeba říct, že lze vymezit podmínky využití, a
tyto podmínky využití lze velmi dnes už podle judikatury celkem značně specifikovat. A podle stávajícího stavebního zákona, budoucího také, ale vychází to z judikatury, lze do územního plánu zahrnout i regulační prvky, to znamená prvky, kterými se plochy a koridory zregulují jako významně podrobněji, než by se na první pohled mělo zdát, protože územní plán sám o sobě je takový, dá se říct, jednodušeně nabídkový dokument, který se sice vytváří nad katastrální mapou, ale zároveň vychází z jakéhosi vyššího zobecnění a územním plánem se neregulují jednotlivé pozemky jednotlivých vlastníků a v podstatě to vlastnictví je až druhořadé, ale územní plán využívá ploch a koridorů. A současně je potřeba říct, že pokud se bavíme o územní rezervě pro kanál Dunaj Odra Labe, tak se bavíme o koridoru nadmístního významu. A současně s tím je potřeba říct, že územní plán může regulovat i koridory a plochy nadmístního významu, a to i ve chvíli, kdy nejsou regulovány krajskou územně plánovací dokumentaci. Já to zdůrazňuji proto, že existuje na úrovni krajů často taková šedá zóna, něco, co se nereguluje, a je proto dobrý důvod na úrovni nadmístní, to znamená, že pro více obcí. A typickým příkladem takové neregulované šedé zóny jsou kanalizace, protože často je potřeba kanalizaci provést územím více obcí, ale pokud by se koridor pro ně vymezil na úrovni krajské dokumentace zásad územního rozvoje při potřebě jeho změny, uspůsobené konkrétním podmínkám území, mohlo by dojít také k tomu, že výstavba kanalizace by se významně dlouhou dobu odložila, protože by vybočila z koridoru, který byl vymezen, a vydání nových zásad nebo změny a aktualizací zásad územního rozvoje by trvalo třeba moc dlouho. Takže je možné i takový nadmístní význam, tedy význam, který překročí hranice jedné obce, a je to třeba pro nějaký svazek obcí, jak říkám, typicky bych se jednal o kanalizaci, je možné to regulovat i na území jednotlivé obce, bez toho, aby to bylo zásada územního rozvoje. A dále je potřeba říct, že v rámci pořizování územního plánu či jeho změny, které jsou opatřením obecné povahy, je možné se v průběhu toho procesu ze strany veřejnosti aktivně zapojit. Za mě ještě důležité říct, že opatření obecné povahy, respektive pořizování, nemá účastník. Není to řízení, kterého výsledek by byl individuální správní akt a týkající se jednoho konkrétního člověka, jedné konkrétní osoby. A opatření obecné povahy v podstatě reguluje v tomto případě území, a to bez ohledu na konkrétního vlastníka, který se může i v průběhu jeho pořizování a pak i v průběhu jeho účinnosti různě měnit. Může tam docházet samozřejmě i ke změně toho substrátu ve smyslu, že budou různé pozemky, které jsou součástí nějakých ploch různě členěny, ať už celovány nebo děleny. A z mého pohledu je tam teda potřeba říct, že vlastníci pozemků, které jsou předmětem regulace v plochách a koridorech, se můžou bránit, a to zpravidla námitkami, kterým ale zastupitelstvo obce nemusí vyhovět. To znamená, že je potřeba se jimi zabývat, ale není potřeba jim vyhovět. Trochu odlišná situace je dotčených orgánů. Jejich stanoviska se sice nemusí vyhovět ve smyslu, že by se s nimi vůbec žádným způsobem nedalo pohnout. A nicméně ta situace je taková, že prakticky nelze nevyhovět ve chvíli, kdy hájí konkrétní veřejný zájem,
A tento veřejný zájem nelze ochránit jiným způsobem, se kterým by dotčený orgán souhlasil. Znamená, že i v tom územním plánování, pokud by někdo po zastupitelstvu obce chtěl, aby veřejnému zájmu, aby veřejný zájem ustoupil nějakému zájmu soukromému, může se obec dostat do situace, kdy by na základě třeba námitek vlastníků měla upravit dokumentaci, která se bude předkládat územně plánovací dokumentaci. Ale prakticky by tak učinit nebylo možné právě s ohledem na veřejné zájmy, které chrání dotčené orgány. Typicky se bude určitě jednat o zájmy na ochraně přírody a krajiny nebo zájem na ochraně zemědělského půdního fondu, který je velmi často důvodem pro omezení třeba návrhových ploch pro výstavbu. Za další, a to je podle mě ještě také nezbytné říct, pro jednání s různými zájmovými skupinami nebo jednotlivci je potřeba zvolit nediskriminační přístup. A pokud mají být v územním plánu nebo jeho změně navrženy opatření, které vlastníky v území omezí, tak je potřeba takové opatření vymezovat přiměřeným způsobem. A to takovým, kterým ještě lze dosáhnout cíle, ale neomezuje ty vlastníky nad míru právě takto potřebnou. A pokud bychom to mohli zjednodušit, tak navržené řešení musí být, to myslím jako územně plánovací dokumentace nebo její změna, musí být řádně a důsledně zdůvodněno. A protože jinak by se mohlo jednat o své voli, která je soudy zapovězená. Ale navržené řešení by vždy mělo reflektovat potřeby obce. Územně plánovací dokumentace a i její změny by měly vycházet z nějaké strategie, z nějakého cíle obce, protože každé jiné řešení je příliš krátkodobé. Vy si musíte, nebo měli byste vědět, že obec tady bude a byla, zatímco většina stavebníků je tady mnohem, mnohem kratší dobu a pokud se jedná o stavebníky, developery, tak zpravidla na dobu výstavby a posléze už pro obec, nebo obec pro ně už posléze není nějak atraktivní a po prodeji nemovitostí žádné externality, které by vyplynuly z výstavby, už tyto subjekty ani z podstaty věci neřeší a nemůžou řešit. A dále k tomu zjednodušení a já bych chtěl zdůraznit, že vlastník má právo na nediskriminační přístup. A to hlavně z toho důvodu, aby bylo na obcích vnímáno, že ať je nárok na zastavitelnost neexistující, prostě nemáte nárok na zastavitelnost svého pozemku, tak pokud již taková možnost zastavitelnosti vzniká, a je potřeba při vyhodnocování námitek různých vlastníků jiných, u kterých ta zastavitelnost nevznikla, je potřeba v té chvíli zvažovat, zda nedojde k nerovnému přístupu. Tady to je vychází z poměrně novější judikatury Nejvyššího správního soudu, který samozřejmě to běžkou ve vztahu ke konkrétní kauze, ale dá se to zobecnit a v tom případě v konkrétním se jednalo o nějakou námitku, ve které nebylo vyhověno a vlastníku s odkazem na to, že podmínky v území pro něho a pro toho, který se stal vlastníkem jakoby pozemku v zastavitelné ploše jsou rozdílné, ale to odůvodnění bylo natolik obecné, že soud neshledal tyto rozdíly, které tam byly tvrzeny a proto vlastně zrušil rozhodnutí o námitce a vytvořil situaci, kdy obec musela znovu vytvářet tuto část územního plánu.
A poté je potřeba říct, že libovůli by byly i odlišné podmínky zastavitelnosti, které by nebyly dostatečně objektivně odůvodněny. A to v podstatě vychází z toho, že územní plán jde od obecního ke konkrétnímu, a zatímco obecně u ploch rozdílného způsobu využití nastavuje obecné podmínky, tak posléze může pro konkrétní jednotlivé plochy i v rámci tady toho rozdílného způsobu využití stanovit další podmínky, které můžou daleko zpřísňovat, až někdy zcela zabránit stavebnímu využití. Co je ale podstatné ještě k tomu, že územní plán se řídí také principem kontinuit. To znamená, že pokud někde byla plocha určená k zastavění, je poměrně náročné, dá se říct, často skoro nemožné se plochy k zastavění zbavit. A proč to říkám? A důležité z mého pohledu je to, že pokud se budete zabývat novým využitím území, které do této chvíle nebylo stavebně využité, a jedná se teda kanál Dunaj-Odra-Labe, tak jakékoliv jeho zařazení do zastavitelných ploch, řekněme ukvapené zařazení do zastavitelných ploch, vám velmi obtížně půjde vrátit zpět. Půjde velmi obtížně se toho té zastavitelné plochy jako zbavit. Navázal bych na kolegy z Ostravské univerzity, kteří říkají, je záhodno, aby v územních plánech kolem vodního toku zůstalo dostatečné území, které zastavováno nebude. A já proto říkám, ve chvíli, kdy to budete zvažovat, jakým způsobem se k tomuto koridoru postavíte, vězte, že vaše rozhodnutí bude velmi pravděpodobně zavazovat i generace, které přijdou po vás. Takže spíš než rychlá rozhodnutí, víc promyšlená rozhodnutí. V návaznosti na to je potřeba zdůraznit, že judikatura nadále trvá na tom, že pokud se bude takhle nově otevřené území mít nadále nebo dál zastavovat, tak je potřeba velmi důrazně říct, že musí územní plán a potřebnost nových zastavitelných ploch skutečně odůvodnit. Nebude se samozřejmě jednat o velmi jako snadný úkol, hlavně pokud se týká územních plánů, které již dnes mají značné plochy určené k zastavění. Mí zkušenosti jsou to zejména územní plány z let 2000 až 2010. Tak v těchto územních plánech já jsem často alespoň na Jižní Moravě a na Vysočině se hledával až neuměrné plochy k zastavění, které umožňovaly, respektive umožňují až dodnes, zástavbu, která pokud by byla zrealizována, tak by ty obce narostly třeba o 50 až 100%. A v té chvíli samozřejmě otázkou, zda je potřeba nějakých nových zastavitelných ploch, územní rezervy kanálu Dunaj-Odra-Labe je nezbytné nějakým způsobem přeregulovat. A v této chvíli já teda zdůrazňuji, je potřeba zachovávat jiné veřejné zájmy. A pokud má dojít k rozvoji na těchto plochách, bude to nezbytné opravdu promyslet. Pokud si můžu dovolit takový zjednodušující závěr, tak je potřeba vždy myslet na to, že územní plánování podléhá soudnímu přezkumu. A na rozdíl od často tradovaného, že soudní přezkum se zaměřuje skutečně jenom na procesní stránku, to znamená, jakým způsobem váš pořizovatel a
a také zastupitelstvo obce zvládlo proces. A to znamená, zda jste řádně na zastupitelstvích obcí hlasovali o zadání územního plánu, zda proběhlo řádně veřejné projednání nebo společné jednání a zda řádně byly vypořádány námitky a připomínky, tak takovýhle přístup, který by se skutečně zaměřoval jenom na procesní stránku, je, dá se říct, minulosti, nebo on nikdy nebyl, ale teď to už judikatura opravdu zdůraznila, že se skutečně zabývá i věcným řešením. A poslední věta, že i politické rozhodnutí o upřednostnění některých zájmů před jinými musí být činěno při naplnění ústavního požadavku zákonnosti, legitimity a proporcionality při zachování ochrany základních práv před svévolnými excesivními zásahy veřejné moci. A je takovým apelem, který jsem si dovolil opsat z rozsudku, že jakékoliv činnosti, které budete na obci s územním plánem dělat, tak je nezbytné skutečně poměřovat nejenom zákonností, ale je potřeba jít mnohem dál a dojít až k té legitimitě, zda to, co děláte, děláte nějakým veřejným zájmem a proporcionalitě. To znamená, zda skutečně neděláte něco nad rámec potřebného. Takže to je za mě všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se na případné dotazy. Mockrát děkuji. Jestli můžu poprosit o ukončení sdílení toho posledního slajdu. Díky moc. A přišel jeden dotaz, respektive přímo od šéfredaktora časopisu Vodní hospodářství, pana Václava Stránského, přišla i výzva k napsání článku na téma legislativy, ekonomiky a dalších, o které má zájem i časopis Vodní hospodářství, takže za to děkujeme. A je tady i dotaz na problém obce, kterou protéká říčka a kde, vedle které je umístěn průmyslový objekt, který dle tazatele si dělá, co chce a porušuje limity dané územním plánem za tichého souhlasu obce. A také příslušné vodoprávní orgány reagují dle tazatele liknavě, což je asi zkušenost i vícero účastníků této konference a snaží se věci, jak je zde řečeno, zamést pod koberec. Co s tím může kdokoliv jako občan dělat? To znamená, pakliže se přijde na to, že limity dané územním plánem nejsou dodržovány, to znamená vaše prezentace, která byla zcela vyčerpávající z hlediska toho plánování, tak jaké jsou občanské nástroje na nápravu toho, když územní plán není následně dodržován? Děkuji za ten dotaz. Já bych se velmi nechtěl pouštět do odpovědi na konkrétní dotazy. Jak jsem říkal, jako advokát bych měl mít k tomu k dispozici mnohem víc než krátký dotaz, a abych mohl tu odpověď podat erudovaně. Ale pokud se opravdu bavíme o tom, že nejsou dodržovány konkrétní předpisy, tak já mám pro tazatele celkem řekněme dobrý námět. A to je... A ten vychází z toho, že nejvyšší správní soud, dá se říct, celá recentně rozhodl o tom, že občan se může obrátit na soud i v případě, že není zahájeno řízení, které je zahajováno z moci úřední a na které fakticky nemáte nárok. Tam se jednalo o to, že obecní úřad, respektive stavební úřad obecního úřadu nezahajoval, ač podnětu dostával dost, nezahajoval řízení odstranění stavby, a protože ti občané se nevzdali a snažili se o to, aby jim byla poskytnuta soudní ochrana, tak se jí u nejvyššího správního soudu dočkali a v podstatě ten zahájil řízení odstranění stavby,
a v tom řízení samozřejmě stavební úřad jako pokračovat musel. To znamená, že existuje tady nějaký precedentní rozsudek, který nám asi uvidíme, jak to dlouho za to nezvrátí, třeba sedmičlenný senát nejvyššího správního soudu, ale za této zastávajícího stavu nám umožní se domoci i v případě nečinnosti dotčeného orgánu a jeho nadřízeného orgánu je možné se domoct zahájení řízení, které se jinak zahajuje z mocí úřední. A to v podstatě je k odstranění stavby a velikou otázkou je, nakolik se tento judikát bude dát aplikovat do řízení o přestupcích, protože ty také nejsou zahajovány na návrh, ale vy vlastně podáváte podnět k orgánu, který ten přestupek má zjistit a případně za něj vyměřit sankci. Takže uvidíme, zda se to bude, zda se otevře judikatura i tímto směrem, že pokud budete skutečně vidět a zachytíte to nějakým způsobem, že se ty přestupky dějí, že tam není dodržován, jak říkáte, že není dodržován územní plán, respektive nějaké jiné pochybení je tam opakované, zda skutečně bude možné se domoci při nejmenším u soudu toho, aby bylo zahájeno řízení o přestupcích. Jehož výsledek samozřejmě může být to, že porušovatel toho právního předpisu nebo územního plánu tak přestane činit. Jo, ale jak říkám, za mě základ, pokud se potkáváte s tím, že skutečně někdo porušuje právní předpisy, tak máte oznamovací povinnost a orgány, kterým takové porušení oznámíte, by tu situaci měly prověřit. A pokud se v rámci toho oznámení napíšete, že chcete vědět, jakým způsobem to bylo vyřízeno, tak oni by vám měli dát vědět. Děkuju mockrát za odbornou radu od fundované osoby a právníka Jána Bahýla, kterému děkuji i za prezentaci, vzhledem k tomu, že nejsou žádné další dotazy. Takže i s vámi se pro dnešek rozloučím a velice za organizátory děkuji za váš velice hodnotný příspěvek. Všem účastníkům potom děkuji za pozornost a připomínám, že konference tímto nekončí, ale právě naopak pokračuje zítra opět od 17 hodin, takže prosím, připojte se včas, budou následovat další tři prezentace uvedené v pozvánce a následně bude také k dispozici záznam, který budete moci šířit mezi kolegy, kteří se dneska zúčastnit nemohli. Takže tímto vám přeji krásný večer a velice se těším na viděnou opět zítra. Naschledanou.